To, řekni jim to. Zmrdi! Na Frýdlansku. Kokot, fucky nalej. Co se stalo, to je moje oblast, Frýdlansko. Pus se do toho rádio. Ten Turov, že jo, nechali těžbu pokračovat dál. No tak to mě poser, to snadne. No, že lidi na Frýdlansku nemají vodu, protože klesá spodní voda. Počká, tam je moje babička, ale... Rádio, tak tvoje babička umře, protože nebude mít dost vody. Počkej, říkáš, že moje babička umře, já za ní jedu za měsíc. No, tak možná pojedeš na pohřeb. Já to jebu. To je tak...